Zdravím pařeny, tady Michal Nebudas. Vítejte u dalšího dílu mého Let's Play na Bioshock Infinite. A minule jsme tady rozsekali toho obrovského handymana. Teda nevím, jestli jsme ho rozsekali, protože někde umřel a já jsem neúplně zjistil kde, respektive vůbec nemám tušení. Ale nějak si říkám, že se tím nenechám rozhodit. Prostě umřel, to je důležitý. A teďka evidentně můžu pokračovat tudy, přičemž šipka mi říká, abych šel někam úplně jinam. Tak nevím proč, ale půjdeme se podívat nejdřív sem. Co tady máme? Menší lagy. Founders will bleed, tak to určitě nikdo nenapsal rukou. Není možný, aby měl takhle rovný písmena. A ještě k tomu krví to napsat. To není možný. Ne, pořád máme jít pryč. Pořád máme jít pryč. Je tady něco zajímavého? Tamhle je nějaká... cash register, peníze. Evidentně tady v okolí budou jenom spousta nějakých... Tady něco blikalo. Lockpick. Děkuju. Už mám 4 rázem. Ne. Tady bylo něco. Pick up locksmith bag. Tak to se nám hodí. To se nám hodí, tak jsem rázem byl odměněn za to, že jsem šel sem. A budu ještě víc odměněný 14 iglama. A ještě penězma. Jako ne úplně, ale tak klidně mi jedej. Proč ne? Třeba si ještě koupím něco užitečného. Tady už není. Trezor. Podívám se do trezoru. Šup, do toho. A já se podívám, co tam je. 217 eaglů. Tak to nevím, jestli mi za to úplně stálo. A 217, to je docela dost. Asi mi to za to stálo. Uvidíme. Oh, fuck. Ne, bude něco? Nebo nebude nic? Já mám pocit... Proč nemůžu jít? Tudy. Nemit. Trošku jsem se lek. Jau, ale myslím, že jsem ho trefil. Vidíte, jak se mi to seká? Proč se mi to tak seká, tyjo sakra? No tak vylez. Vylez. Kde sakra je? Schvála někde vpravo. Tam. No kde je? To není možný přece. Tamhle. Ne, já nechci udělat boom. Tohle bude dementní pěkně, já už to vidím. Jestli s tím budu takhle patlat celou dobu a ještě k tomu ho nikdy netrefím. Už je za mnou? Ne. Au. Fuck. Tak tohle nebylo dobrý. Tohle nebylo dobrý. Ještě k tomu se mi ani jednou nepodařilo trefit. Kdybych aspoň trefil jednou. Nezájem. Už jsem si na něm vyplejtval asi... A vždycky, když se našli tady ta lokace, tak se to... Tak. Zas tak to nebolelo. Vybouchne? Jo, vybouchne. Dobrý. Ale nějak se mu předtím moc nechtělo.
Tak. Životy, lockpick, soli. Všechno potřebuju. Takže možná mi to trošku i za... No, nestálo mi to za ty vyplejtovaný náboje ze snipy. To ne. Ale no, tady taky nepotřebuju. Třeba tady na mě bude za odměnu čekat ještě něco jiného. Market District, taky ne. Nic. Nic, nic. Nikde nic. No, tady něco je. Šup. Ukaž nám, co skrývá. Doufám, že nějakou infuzi. Jo, tamhle už ji vidím. Tamhle už ji vidím, ještě nějaký peníze taky. Paráda. A infusion, yes. Help, děkuju. Měli jsme opravdu, máme opravdu 660, ne, 566, sakra. Potřebuji stovku někde. Tak bych měl pěkný peníze. Jej! Tak to je docela dobrý. To jsem nečekal, že to takhle funguje. Že si řeknete, jaký číslo chcete a to dostanete. A pořád... Pořád nevím, kam jdu. A tady je... Pickup... To vypadá pěkně. Akorát nevím, co to dělá. No, asi uvidíme, potom nám to ukážu zase v tom tutoriálku malým. Fuj, Tybal. Fuj, Tybal. Proč jsem kostěnec najednou? To vypadá na dobrý. Dobrý vigor. Co dělá? To se mi líbí. To se mi líbí. To se mi líbí, vážně. To se mi vážně líbí. Něco zajímavého tady? Nevypadá to. Jenom tady nějaký věci. Sniper rifle ammo, to se hodí. Sniper rifle ammo, to se hodí. A tady nic. Co tady? Peníze? Ty se taky hodí. Jsem si zkazil svůj 666, ale co se dá dělat. Co já bych neudělal pro pár drobáků dalších? Market District. Fudge. Ne, proč? Ne, nedošli náboje. Já si nejsem úplně jistý, jestli jsem sem... Měl vůbec líst? Tak. Vedle. Nabí. Jsem se zase vyplejtal všechny ty svoje náboje, tak poctivě na... Nebo nevím, jestli poctivě nabitý, ale... Už je mrtvej? Jo, ten vypadá, že je mrtvej. A taky to vypadá, že je tady někdo jiný. A nevím, jestli to něco udělalo. Každopádně, tamhle po mně někdo střílí. Už ne. Tak, dobrý. Ještě ty tebe. Kde seš, chlapče? Tamhle. Nemáš... moc dobrý aim, teda. Ještě tam je pořád někdo? Jo, tamhle nějaký ty fan. Tak. A ještě jeden, tamhle. Jep. A je po nich. Paráda. Paráda, sice. Ta si moc... Neláme hlavu. Tohle by se nám možná mohlo hodit. Náboj do karabiny máme plný. A do snipy něco málo vememe. Proč ne? Jo, tady na to vlastně nemám, co? Já myslím, že jsem si koupil do toho devosky, jsem si koupil ten boost, co? Dobrá, tak pokračujeme dál. Touhle naprosto zbytečnou cestou, kudy se možná ani nikam nedostanu pořádně. Něco je abandoned. Támhle! Já tam chci se podívat. Ale se podíváme, jestli tam nejsou dopisy, ne? V dopisech se rozhodně nic užitečného neskýtá.
Teda v dopisech ve schránce. Peníze. Nezapomněl tady někdo kabelku třeba. A zapomněl tady lockpicking pack. Tak to se mi může hodit. Tak to se mi taky může hodit. Kdo ví. A pistole tu nechci. Kdybych měl jenom pistoli, tak bych toho moc nezvládnul asi, předpokládám. Já jsem si, že tady někomu visí ruka. Tak pustíte mě dál. A půjdeme tady nahoru. Já jsem se nemohl rozhodnout, koho vystřelím. Die! Tohle je dobrý vigor. Ten se mi líbí. A dokonce, když ho držíte, tak přitom můžete i střílet. To jsem nevěděl. Respektive teďka jsem se to rozvěděl. Takže teď už to vím. Tady nic. Možná... Jo, mohl jsem jít tudy, protože šipka vede tudy najednou. Tak půjdeme tudy. Wow! Wow! Co se to s tím barákem děje? Search Corps? Nic v ní není. Nějakým tady vypadnu, ale ještě pořád letí. To je poměrně obdivuhodný, teda tak jako... tak nějak. Ale když nic jinýho, tak se pořád aspoň znáší, sice mě to nepustí blíž k němu. Tamhle něco je. Ne, tady nic není. Dobrá, si chvilku jsem si myslel, že tam něco je. Ale evidentně tam nic není. Asi možná už se nebudeme dál oddalovat od našeho cíle. A půjdeme za Comstockem. I když to přesně dělám teďka. Nevím proč. Nějak mě láká tady chodit dokola. A hledat. Tady je spousta... Sem nechci. Tady bude velký fight. Ne. Spíš se mi chce už... se podívat k Comstockovi. Takže to zkusíme udělat. Podíváme se k Comstockovi. Sakra. Proč? Dneska nějak, jak je tady spousta toho ohně a takovýhle věcí. Okej. Otevři to. Otevři to, já chci vidět, co tam je. Jak je tady spousta toho ohně, tak vidíte, jakože normálně mi to šlape v pohodě, ale vždycky, když se začne načítat nějaká lokace. Teď už co odemkla. Vždycky, když se začne načítat nová lokace, tak to je ten problém, to je jediný, co mi vážně na téhle hře poměrně dost vadí. No a co se dá dělat? Tak, zase máme nějaký lockpick. 943 G, to zase máme. Ona nám dá ještě nějaký peníze. Ne moc teda. Čím víc máme peněz, tím míň nám lis přidává. Což předpokládám asi dává smysl, ale... Já myslel, že je živá. A že je to ta Lutis. A to je právě Comstock, co to tam má. Nějaký rohy na plášti, takový plášť bych docela chtěl. Polis. Za tou bránou prej leží Comstockův dům. Tak uvidíme, co nás tam čeká. Tyjo, tam má pořádnou pečeť teda na tom. Jo. Aha, lol, tak to bylo dobrý. Your bigger friends do not seem to be your own today, Lady Comstock. Are you unwell? This isn't going to work. I think it can. Your mother's dead, Elizabeth. Yes. Ale když jí uřízneme ruku. It's time I paid my respects. Let's head to where she's buried. My budeme exhumovat. To si nejsem úplně jistý, jestli je moje oblíbená odpolední aktivita, exhumovat lidi. A navíc, 19 let říkal, že je mrtvá. Jo. Já si myslím, že za 19 let, pokud jí nenabalzamovali teda, tak toho zní moc nezbyde, ale můžu zemílit zas na druhou stranu. Já jsem nikdy, no tak začni se načítat normálně, já jsem nikdy v biologii moc pozor nedával.
Ale říkám si, tady jsme byli, jo, takže tomu fajtu se nevyhneme. To se mi nelíbí. Kde to je? Já si celkem jsem jistý, že nechci jít tam dolů. Já jenom zavřu okno. A někdo začal kouřit nad náma. A všechny ten kouře sem. A je to vážně nepříjemný. Já ještě to tady cítit. To nemůžou ty lidi jít ven, jo? Vážně. Vážně nepříjemný. Shotgun ne, srdčka 62 jich, ty lidi u sebe nosí docela dost peněz, protože pořád umírají. No jo, já tam asi budu muset skočit a popasovat se všema. Což se mi moc nelíbí, tohle vypadá jako její. Jo takhle, ono je to až tady. Aha. Aha. Tak, a teď to rovnou můžu otevřít. Proč jsme si tam ten zámek vůbec dávali? Vemte si, že jsme tam ten zámek neměli. Mimochodem, předtím, jo, už jste to viděli, že tam není ten zámek. Museli jsme si ho tam zavolat z jiný dimenze. Ale to jsme nemuseli, že jo, protože bychom ty dveře jinak normálně otevřeli. Ale museli jsme ho tam přivolat proto, aby tady mohla být ta sekvence na tom mluvení, což mi přišlo úplně zbytečný. Jenom jsem se s váma chtěl podělit o moje myšlenkové postupy. A evidentně je docela solidně zachovalá teda. Budeme jí řezat ruku, nebo co s ní budeme dělat? Je to ten její dres? Tak to byl ten modrej. A teď mi někdo napsal SMS-ku dokonce. Nic důležitýho. Pokračujeme dál. Jak se do toho dostanu? Open coffin. Oh, fuck. Co to sakra je? Wow. Nech jí být. Ne. Jak? Já nevím jak. Ježiši Kristus. Fuj tajbo. To jo, tohle bylo. To by mě taky zajímalo. Aha. Jako trhlinu tam, kde ještě byla živá. Dobře. Au. Fuck me. Já nesnáším duchy. A máme tady zombie scénu. Paráda. Paráda. Zombie scény jsou moje oblíbený. Wow, hej, klid, kluci. Klid. Umři radši. Tak. Ještě, že mají všichni stejně životů pořád. Na to, že jsou to teda nějaký zombíci, tak je poměrně jednoduchý se jich zbavit, když je trefíte teda. Pokud tě netrefíte, tak je to těžký se jich zbavit jako každýho jinýho logicky. Ne. Fuck. Umři. Ježiš, tam ten vypadá nějak divně. Možná bych měl přestat střílet s karabinou. A začít střílet s tou snipou. Protože s tou mám. Jej, socha svobody tady je. S tou mám daleko lepší. Absorbuj to. A co teď? Co to sakra je?
Je takhle. Aha. Dobrá tedy. Dobrá tedy. Vydají nám sem rakety, což není úplně ideální. Já bych potřeboval, aby mi Liz dala nějaký životy, pokud je to jenom trošku možný. To bylo blízko, ne? Já vím, že C-čkem si stoupnu, ale co když si nechci stoupnout třeba? Co když jsem rád, že tady můžu jen tak... Ne. Přestaň to dělat. Mrcho. Ej, na... Bá. Já, došly mi soli. Je tam něco zajímavého? Ne. No jo, já asi budu muset pryč. Great. Great. Super. Možná jsem to nezahrál úplně tak, jak jsem to měl zahrát. Mám takový pocit, že jsem možná pár věcí mohl dělat líp. Třeba jako využít svoje prostředí trošku víc. Možná. Ne. Přestaňte se mnou klepat, sakra. Je totiž... Au. Ježiš Kriste, někdo mě trefil raketou. Da-da-dí, da-da-dí. Da-da-dí, au, váč. Tam jsou me... Začínám tady vidět jistý problém. A to konkrétně v tom, že berejte nějaký životy, nebo... tohle jsem chtěl. Berejte nějaký životy, nebo jí to nebere žádný životy? Já bych byl totiž rád, kdyby jí to bralo nějaký životy. Ale, wow. Au. Ne. Tam byly medical kitty. Děkuju. Na, dej mi ho. Tak, dobrý. Dobrý, přestaň panikařit. A radši všechny zastřel. Jo, já mě došly soli, aha. To možná může být problém. Hej! On mě taky mlá... Hej, balls. Já jsem věděl, že tady někde přijdu o své všechny peníze. A to místo pravděpodobně bude tady. Tak. Já už jsem tam nechal ten shield někde? Nemit. Tak, pěkně. Do klidu se hodíme. Wow. Možná tady toho budu muset... Ne. Au. Děkuju. Ha. Myslím, že teďka umřeš, chlapče. A chlapec umřel. Tak, to nevím, jestli byl ten největší problém, který jsme měli. Největší problém možná bude to, že nemám žádný náboje. Do snipy konkrétně teda. Sakra, tam někdo taky je. A už není. Tak. Oh, crap. Ha. Wow, fuck. Můžeš to... děkuju.
Tak, OK. Já bych radši nějaký soli možná teďka teda. Protože au, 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 au. Těch nemám úplně na zbyt. Co si budu nalhávat, tady nikde soli nejsou. Jsou tady sice... Hej, shit, shit, tamhle sůl. Shit. Ups. To možná nebylo úplně, děkuju. Au, au. Víte co, já počkám, až mi naběhne shield. A udělám tady trik. Ou, máme raketometník. Hop. Ha. Ah. Fuck. Fuck. Ve nevědeně nemůžu, což je docela pochopitelný. Tomu rozumím. Bude po mě střílet? Wow, bude po mě střílet. Au. Au. Jo, možná, možná. To možná nebyl úplně nejlepší nápad. To možná nebyl úplně nejlepší nápad. Nemáš nějaký ty zásoby? Zkusíme ho rozstřílet tímhle. Aspoň, aby jsme tady neměli otravného typa, na který po nás střílí rakety. Když nic jinýho. Tak, děkuju. Dobrý. To by mohlo být dobrý. Rozstřílíme dalšího typa. Tak. Začneme postupně vyklízet. A, ah, jo, to se mi hodí. To si nechám líbit. A podíváme se tam nahoru. To je tam nahoře. Protože proč ne? Možná máme tam ještě nějaký ten. Poslední. Aha. Tak počkáme, až mi naběhnou trošku ty. Shield. A sprint. Vyběhneme zase nahoru. Chce jí to oběhnu. Těžko říct, jestli si vedu dobře nebo špatně. Těžko říct, jak si vedu vůbec. Protože... Nemám tušení, jestli vůbec mám šanci zabít. Crane gun. Tím bych možná mohl získat trošku víc šance jí zabít. Fuck. Udělalo jí to něco? Já myslím, že jí to něco udělalo. Víte, co udělám? Otevři tady to. Já si vemu tohle. A ukážeme jí začet toho loket tady u nás. Jo? Až ji najdu teda, tamhle. A, někdo po mě střílí. To víš, že jo, hele. Teď si můžeš dělat, co chceš. A, fuck. Ne? Došly náboje, Nebo nedošly náboje teda, ale... Kde je? Někde tam je? Tamhle. Oh, shit. Dobrá. Děkuju. Soli se vždycky hodí. Sakra, tady to je docela napínavý. Ani ne tak napínavý, jakože... Nevím, jestli mám... Tak. To se možná... To jsem možná udělal blbě. Protože... Ne. Ne. Tohle není ta správná cesta, kurý. Co je tamhle? Jo, to je shotguna, tam je ten medical kit. Máme tady ještě něco, co můžeme otevřít a použít ke svýmu disposalu. Evidentně moc věcí tady asi není. Támhle je ta ženská, tu můžu zkusit zastřelit, ale nesmím se zas... Oh, fuck. Fuck. Tak. No, došli mi náboje, jo, ale tohle bylo dobrý. Tohle byl... Dobrý encounter, musím říct. Tak. Kde je tamhle? Kolik má životů? Už moc ne? Už moc nemá, no tak. Moc. No přímo ne... Jo, potřeboval jsem, nebo ne, že bych to potřeboval, ale... A, ne, tohle nemělo šanci na úspěch.
jelikož nemám žádnou zbraň, která by střílela na dálku. Já se zase počkám, až na mě jednou naběhne. A pak jí zkusím udělat nějaké věci. Zase s tím shieldem, pokud možno. Už letí? Už možná letí. A už zase pryč. Už je zase pryč. A yes, my to budeme hrát na ty soli. Protože shield, nebo ten štít, co to, nebo co to dělá, ten jeden ten je vážně, vážně účinný. Tak. Pak, pak, pak. Dobrý. Dobrý, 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 všechno v pořádku. Všechno v pořádku. A jsou tady náboje. Evidentně. Jo, dobrý, jsou, ráda. Tady na to si můžu vzít tu snipu, tam totiž zase něco máme přidanýho. Lehce. A můžeme se zbavit nějakých pocestných typanů. Au! Tak. A, už se nabude. Nevadí. Nevadí. Máme hodně tady v tom. A já zase můžu jít o dům dál, respektive zpátky nahoru. Aspoň mám něco, s tím můžu střílet tak nějak lehce na dálku. Sice machine gun není úplně nic extrémního, ale dají se s tím udělat nějaký věci. Nějaký lehkej damage to udělá. Tak, udělej boom. A já se netrefil. Kurňa. Kurňa. Wow. Dobrý, dobrý, dobrý. Už jsem si říkal, že jsme v červeném. Naštěstí jsme pořád ještě. Ale už na ní nemáme shield na příště. Což není nejlepší. A zase po ní můžu střílet tímhle. Jo. Nice. Nice, to víš, že to potřebuju. Jsem ani nevěděl, jak ty soli budu hodně potřebovat. Já jsem se jim vysmíval předtím. A nakonec... Nakonec jsou moje spása. Ne, tohle jsem nechtěl zastřelit. Kde je ta žena? Tak. Kde seš? To pytle. Myslím, že se budu zase muset dojít pro náboje. Akorát nevím, jestli tam jsou nějaký náboje do toho. Na, jak se tomu říká, na machine gun. Tohle je taky dobrý, ne? Já si myslím, že jo. A vypadá to, že to stojí na dálku, protože to má takovej docela... Ha! Ha! Yes! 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 But what is she? Yes. Tak, to bylo dobrý. The only difference between past and present is semantics. Lives, lived, will live. Dies, died, will die. If we could perceive time as it truly was, what reason would grammar professors have to get out of bed? Like us all, Lady Comstock exists across time. She is both alive and dead. She perceives being both. She finds this condition disagreeable. Perception without comprehension. It's a dangerous combination. Look! To je dobrá kombinace. Search cops. Nepotřebujeme, zvládli jsme to dobře. Já se podívám, jestli se nám to savelo potom. Vypadá, že se nám to nesavelo ještě. Kde jsou ty? Já mám takový pocit, že jsem něco propásnul. Protože tady nikde nevidím ty kroky. Jsem se tam díval a vybavoval. A teďka nevím, kam to šlo. Medical kit nepotřebujeme, ale vědět dřív, že tady je, tak by mi to rozhodně nevadilo. Není tady nic schovaného? Vypadá to, že ne. Tak možná půjdeme ven prostě hlavní cestou? Asi jo, tam ty dva lutesové už taky zmizely. Takže o ty se nemusíme zajímat. Jo, dobrý, jdeme ven tudy. Tady jsou.
Frankly, she doesn't seem all that cooperative. There is a way to bring her to reason. Three truths you must discover first. Truths which, in this world, Comstock has destroyed. If only one of you had the power to alter time and space. That would be a blessing, wouldn't it? Já myslím, že tu sílu má ona. A já mám najít tři trhliny. Nicméně, tady se nám to uložilo. Což je opět ideální. Hej! Nikam neutíkej. Tudíž můžu dnešní epizodu tady ukončit a příště samozřejmě jak jinak, než že budeme pokračovat. Já vám poděkuji, že jste si dívali na video a uvidíme se příště. Mějte se.